Ahoj, hezký den všem. Máme právě pondělí, 9 hodin ráno a já se chystám do práce. Včera jsem se vrátil z dovolené v Hurgadě, kde jsem natáčel svůj projekt Odpočívej jako celebrita, který vám zanedlouho taky představím. Jak můžete vidět, jsem zrovna ve svém starém autě na cestě do práce. Cesta mi trvá nějakých 20 minut a já jsem se rozhodl pro své přátele, klienty a možná i nějaké fanoušky těchto 20 minut věnovat s tím, že každý den probereme nějaké téma. Třeba i něco, co vás bude zajímat, nebo takhle v nějakých komentářích pod videem, tak se k tomu potom vrátím. Nechám vás nahlédnout tak trošku do mého soukromí. Ukážu vám, jak vlastně vypadá můj život. Možná některé z vás inspiruju. Vždycky to bude z každého trošku. Jo? Někdy někoho zajímá výživa, co jím, někoho zajímá, co se dá tady v Ostravě podnikat. Takže pokaždé bude něco. Na začátku vám představím fitko u nás na Dubině a jak to vlastně chodí a probíhá, a potom už si vy sami řeknete, co vás zajímá, nebo takhle. Zanedlouho jsou tady Vánoce. To je takové období zrovna, kdy si lidé dopřávají, chodí po návštěvách, peče se cukroví, nebo většina lidí už ho má napečené. Jak to kulantně vyřešit, aby jsme neurazili babičku, že jsme nevyzkoušeli její cukroví a ostatní členy naší rodiny. Já vám řeknu, jak to dělám já. Konkrétně s tím cukrovím není to zrovna věc, kterou bych nějak vyhledával nebo musel, ale sem tam si dám a právě kvůli tomu, abych neurazil své blízké, tak jsem si proto vyhradil jeden den. Za jeden den v období Vánoc objedu celou rodinu. U každého se zastavím, dám si někde čaj, někde kávu a i to cukroví. Tak je to taková podle mě cesta nejmenšího odporu, kdy za ten den vyzkoušíte fakt všechno to cukroví z té vaší rodiny a nikdo nemůže říct, když se potom objevíte třeba ještě na Vánoce nebo s přáním do nového roku, tak cukroví jste okusili už předtím a všechno je v pohodě. Za ten jeden den z toho nějak nepřiberete. No, pokud se zpátky vrátíte k nějakému rozumnému jídelníčku, tak ten jeden den je naprosto v pohodě. Já třeba si ten den ještě něco přidám. Jsem třeba zvyklý každé ráno chodit běhat a potom mít ještě nějaký trénink ve fitku, tak ten den ochutnávky cukroví si přidám ještě jednu aerobku, jeden běh na večer. No, takže ten energetický příjem za ten den byl vyšší, ale zvýšil jsem i ten výdej tím během. Jo, takže tak to klidně můžete vyřešit situaci s cukrovím. Takže to byl takový můj první tip pro vás. Budeme se tady vydat pravidelně a vždycky každou neděli zveřejním jedno takovéhle svoje videjko. A uvidíme, jaké budou vaše reakce, a doufám, že jenom kladné a že se budeme vydat takhle pravidelně. Tak jo, já přeju hezký start do nového pracovního týdne, mějte se hezky a hlavně s úsměvem, že? Protože když se usmíváte, tak vám to lidi vrací a ten den je potom hnedka příjemnější. Tak jo, zatím se mějte hezky, čus.